Vyklizeno! Hello, ty. Hello. Ahoj. No, jeden z 5, takže 2 tady, takže 3 jsou vole v píči, nemluvě, OK. Zase budou vyhlídky. Nevím, proč jsem si přebil, ale OK. Long. Okay. Long. Full long. Yeah. Hello team, please subscribe my YouTube channel. Okay, my name is Sapron. Yeah, it's very good. Hello, my name is Jacob Russell and I streaming on kick.com Jacob Russell. Hello. Why are you streaming? You are not good enough. I'm on the YouTube, bro. YouTube streaming. Yeah. Sepron stream. Yes, yes. I do not Sapron. want to be streaming Okay, your shitty stream. Thank you. Thank you. Your brain is shit, bro. I do not consent to Shut streaming. the fuck up and play, you. Can be. Bčko, OK, tak jdem, no. Me. Aha. Yes, we Garden. Down. Side, nice. Defuse. Nice to see you. Only I have a diffuser. Idiots. Buy diffuser, please. Buď takzvaně ticho, ty toxická jebko. Víš, jak já tady třeba píču, ale nepůjšu to do mikrofonu jako jim, že jo? Prostě se gová jak děvka. Jenom řek, že můj stream je shit, tak ho nemám rád. Možná má pravdu, ale on nedělá vůbec nic, akorát píčuje. Double door long. Okay, wait. Short. AVP. Já nevím, proč to pušujou, hochu. Oh my god. Nemám šanci, kurva, I'm alone again. Piči. Why pushing guys on mid? Why? So we Stay can on the kill them. sides. Shut the fuck up, idiot, ten play. Ty mě nezajímáš. S tebou se vůbec bavit nebudu, ty koště. You watch your mouth. No, s tebou se nebudu bavit vůbec, drž hubu. Tak, to uděláme takhle, to je jednoduchý, vole. Tady s tebou nebudu prcat, vole. A zdar, čágo, bálo. Měj se hezky, vole. Se vůbec bavit nebudu. Chudá, takovýhle retardy v týmu, ty vole. Hlavně toho debílka, vole, žlutýho, vole. Yellow, vole, idiot. One mid. Oh my god, push it down, push it.
Tak, ale aspoň vedeme 3-1, což je relativně good. Že to můžeme takzvaně otočit. Na výhru. Novou prohru, víš jak. Takže by to vlastně dneska bylo 1-1, no. Maybe B. Mhm. Despawn AVP. Prdele. Tak ty vole. To je unlucky, to je unlucky. Já jsem to zařekl úplně, ty to bolí ty hry. No, ten ještě ávkuje. No co ani nevšim, to je kreténochu. On si nevšimne týpka, co tam ávkuje. Sorry guys, I'm coming back. OK. Did you see my channel? Yep. Why? Thank you. Please Why? subscribe. White. Sorry. White. Počkej. Čekneme si Seprona. Ty mi ukáž. Zero komíše. Ty vole, co to za Mustafa? Hey, To je on, vole, jo. Pustý. hey Rashid, hey. Not too. I check your channel, bro. Thank you, bro. I'm at the live stream. Please text me. Jo, pičo. Už mi to tady jede v pozadí všechno. Jacob, thank you, Jacob Russell. No problem, bro. Where are you from, bro? I'm from Iran. I'm the king of beard. King what? I have a long beard. Did you see my face? Mhm. Are you Muslim? Yes, exactly. Of course. Nice. Why not? Do you like Muslims? I love kebab, bro. And shawarma. Yeah, kebab is so delicious, bro. Yeah, shawarma, good food. Shawarma. Koukal, ty vole, on je docela zarostlý, no, ty vole, Sepron, jo. Mě zeptal, jestli mám rád ty vole muslimy, tak jsem to zahrál, víš jak, jakože mám rád kebab, no. Top meat. Takzvaně politik. Máma chtěla ekonoma. To se posral. Tunnel, maybe B. Meat, bro, meat. You're holding. Meat to be. Ojoj. Fuck.
Ty vole, já nevěděl, kde jsem a pušuju to tam jak píča, hochu. Bych si měl dát pozlatit ty ruce. Nice. Top me, top me, Top top. mid. Last one top middle, guys. Don't push. Yes. Wait. Yellow, yellow, go cover. You're right, yes. Už nás docela dotahujou, tyjo, měli bychom trošičku zabrat. Já nechápu, proč mě furt tláká takhle mačka ten tap. Jako kde jsem? To je jasně, že jsem skoro dole, že jo. Ty vole. Short. Yeah, one. One top mid. Okay. CT now. City. CT, okay. Sorry, I listen steps. To byl náš. Maybe rotate B-side? Upper? Nice. Let's go, guys. Easy. Yes, come, come. Bro, I have 3 assists, okay? Two B. Mhm. Mid clear. B bomb drop. Short clear, yeah, B. Go B, go B. Don't Yeah, I go. Maybe. Lower one. Down. Wait. Don't peek. Mid and lower. Sepron, stay. Don't push. Tunnel. Yeah, tunnel. Playtime. Bombi. Nice, guys. Yes. Zajebáno, krásná práce, tyhle. Takhle se to má hrát. Víš jak.
Mid. Top mid. Mhm. Low one. Ty vole, jsem se bál, že ho nezabiju, ty vole. Ty píčo, ale tak co je, vole, teď tam byl před chvilkou, já tam nejdu. Zvláznil, ne? What? LTV. Last lower. Maybe mid now? Yeah, mid. Nice. Škoda HP, čekal na toho aspoň asist, no, zajebáno. Tak. Long. Long. Three long now. Two ramp long. Nice. Very good. Last ammo. Nice. Ammo, vole. Free ammo. No scar, no bro. No, bro, sell that. What the hell are you doing? No. It's autolam. Hlavně to někam schovej, tady to nevezmou ty košťata, ty vole. Čau, pojď sem. Uklizeno takzvaně. Info? B. Okay. Ty vole. Mě mohlo napadnout, že tam jméno se nedá svítit. It's fake maybe. Nic. It's okay. Teď budeme hrát za téčka, to by mohlo být jednodušší. Jo, za téčka si myslím, že to můžeme uhrát. Kolik? 3 kola? 5. 5 kol. 5 kol dáme, ne? Ace. A or B? East side or B? Guys, push A. Okay. Go away. Okay, let's go. I go long. Ty přelítne moly. Vyklizeno! Teacher. Last B. Okay. No B. Na co jsem si to přepnul, ty vole. T-spawn. T-spawn.
Nice. Na tom longu, ty krávo, to byla dobrá típaná, ty vole, to si musím vystřihnout a dát do klipu, ty vole. Ochu. To se mi líbilo, ty vole. Takový laker, ty vole, ještě. Two B. Three. Vole, tak to... Oh. Jako zkoušej to děrovat, no, ne, že ne. Mršina. Info? Plant A site. Maybe CT. Plant. Yes. Very good. Tyve, na to, jak jsem byl tyve nasranej, tak se docela tyve vysmátej, tyve. Doufám, že to. Doufám, že mi ta nálada vydrží. To je styl, tyve. Ale na tom longu, jak dostali tyve, ty všichni tři, tyve. Oh! Why you block me all the time? O! Taky málem rozjel. Nevadí. Ale je to furt 10-5, jo, takže... Takže relativně jsem ještě v klidu, jo. Může to být i horší. Guys, push B fast, okay? Drop a smoke, drop Yes. smoke. Yeah, no problem. I drop smoke for you. Where? Where? Drop it, thank you. Come B. Yeah, I go. I go with you. Let's go, bro. This is a teammate game, not solo game. Yeah, absolutely cinematic. Shh, be quiet, shut up. Okay. Stop, bro. Push B. Oh, be careful, B. Be careful. Ty vole, škoda. To byla škoda. B, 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 B. Nice. Yes, konečně first tabulka, pičo. Ty vole, 16 kg, 10 smrtí, 2 asisty, ty vole. Jsem snad nikdy v životě neměl. Ty. Ráda sněhuláky stavíš, tak pojď si se mnou hrát. One A side. Yes, come A. Nice. Go B, go B, go B. One empty. No, no. Oho, tam je vypovaná takzvaně, tam bych nechodil.
One Jak mid. tam přebí? O. Ale no tak. No ale no tak. What the heck? It's unlucky, bro. Tím vypem, ty. Jak to, jenom ta hlavička, ty, jak měl dát tu no-scopu. Boom. Very good. Guys, push A, okay? Yes. Let's go. A, už tady ten bordel pozbírám a jdu. Bylo zbytečně zmatečný tohle. Next round big slowly. Behind the A, yes. Help me. Hey guys, one round for win. Let's go and slowly and be careful. Když my nemáme zbraně, no, to je v píči tohle. To není dobrý, no. Myslím, že oni mají určitě vypál, takže to je vyřízeno, no. No, to je ale čum. Jedno vypo. Tam budeme chodit jak figurky, ale no, to je píči, jak říkám, jak figurky, tyhle, to nemá cenu. Ten aspoň něco teda má, no, ale SMGčko, ty vole, nevím, ochu. Zadně. No, ten má jedno HPčko, to je konec. Ty vole, no, to doufám, že budeme mít na baj, ty vole, jinak to je vyřízený, no. Ty král. Co jako mám dělat? MP5 nebo MP7, radši vezmu asi MP7 jako reálně. A nebo se mohl být to, no. Takzvaný Eko. Jako Slávek. Mohl jsem si pak nakoupit, no, ale nepřijde jít nemoli. To je normálka tohle. Ale ty vole, ty tam seš proč, ty vole, ten Timos, ty vole? Vidíš, že to střílím a on nemůže to prostě z té pozakrabice vyběhnout, jako reálně, víš co? Jako proč? Ty vole, ten... Side. Ty jsi fakt koště, Timos. Mid. Big... Behind. Long. A long. City long. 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 Oh, nice. Last city. GG. Short. Check short. Last one short. On ví, že je na shortu možná a otevře se mu takhle, jo. Tak jo, ze všech stran. Ach, нихуя. Ty píčo. I tell you last one short.
Pěkně to dotahujou, no, jako já reálně fakt jako prodloužení nechci hrát. Guys, last round. Please. Sepron. No wow. B and mid. Ty vole, ale proč? Блядь, ну, сука, даже видно не було, ёбаного. Kámo, poslední kolo, ty vole, to je úplně, ty vole, tak napínavý, ty vole, že má mi z toho, ty vole, jebe. Tak snad už teď, ty vole. Ty vole, je to dobrý, jako ty vole, hochute napínačka, ty vole, 12-9, ty vole, dotahujou to pěkně, no, ty vole, to je celá smutnost. Molly. Čum. Ty vole, kámo, tak co víc chce, ty vole. Ty vole, co dělá? CT है. CT last. Ty vole, on ještě nakouří svýho hochu. On zapisal v sebe, to je kretén, hochu. Like it's delirium, she just wanna bounce to it, baby, get your giddy on. Walk up to the stage with a drink like I'm Giveon, but I never came here to sing what I'm really on, giving dividends. I'm trying to boost your career and all. Know you got a Benz, you ain't got one with the ceiling gone. If you wanna get it gone, give me the experience. Make me a believer like a feature at the cinema.